nás sa skoro pri každých hodách pobili. Jednou to byli horní s dolníma, po druhé zas přespolní s domácíma. Šoha je vřeskali jak paviáne, děvčiska sa do toho přidali, stole zapraščali, lampa za náhodu potkala zasickým obuškem, bitka začala. Policajta vyhodili aj s bubnem, aby se mu náhodou něco nestalo. No a když zábava skončila, brnkal si Jožka pelech na kudlu, kterou měl vrazenou za uchem, a Janek Lízačka měl ukopnutý nos. Francek Pipec měl pivovarskou reklamu narazenou na hlavě a pastýř Jura měl levou škraň opuchlu jak papuč. Ostatní měli hlavy dokřápané jak žufany. A z hospody byla šopaná dřevo. Jenom ty poslední hody se nic nestalo. Ale přesto na ně tady s Juru Kláskem velice rádi vzpomínáme. Matušu, já znám jedného, který taky, ale ne tak jak my. Pravda, pravda. Ale tož to musíme začat všecko od začátku. Začalo to všecko tím, že Anička Lokšová nechala bohatého Juru Mrňusa a našla si chudobného, ale pracovitého kopálového Janka. Mrňus byl patronem našich hasičů a tak jak Jura, i on měl před hodama svoje starosti. Hýbaj, hýbaj, ať se to stihne do hodu. Ať se to blíští. No, baba. My jsme neostali v hanbě. No, co se zblázní? Ne nadarmo byl Jura taky zdivočený. Dobře věděl, že si o tom po dědině povídají. A tak ztratil Jura před hodama nejenom děvčicu, ale aj stárku. Hrajte, ženě, hrajte. Od konca do konca. A vy máš naše věčko od snáma do práca. Nechaj ty běkání a hni tě kostru. Tancuj s náma zvůra. Počkaj. Počkaj. Jura Mrňus prý nepůjde ani za stárka. Však hádám, že tu není. Není, ale já se bojím, aby z toho mračna přece jenom neprošalo. O Kopálovi nám už bylo všecko jasné. Včírka jsme chtěli vědět, jak se na to dívá Mrňusu Jura. Už vyhrávají. Vyhrávají. Tož Včírka honem vyšívanou košulu, vydancuj za holenky a půjde se.
Už tam na tebe čekají. No co, já ještě utancovající mladice, abys věděla. No, už, už. Juro, tož co lápíš, jak vočka v kukaní? Jdi tancovat, už hraju. Jděte si sami, mě se nechce. Stalo se něco, Jurko? Dajte mě pokoj! No, takých, jak je Anča Lokšová, nandeš aj 50. Nenandu. Nandeš, lebo si Jura Mrňůsů. Nenandu, protože tam ani nepůjdu. Až to se ještě nestalo, aby Mrňůsi nebyli uhodovej muziky. Ty k tej muzice půjdeš. Já, aby se něšeci posmívali až klébili, ha? Tož to zase i ne. Půjdeš k muzice a budeš tam dokola vyváďat inší děvčice, aby v celé dědině viděli, že ti na nějaké Anči ani trochu nezáleží. Ha? Nikde nepůjdu, abyste věděli, nechci ji ani vidět. A jeho bych nejradši zabil. Aha, no, tož v tom případě bude přece jenom nejlepší, když ostaneš doma. Tatičku, prosím vás pěkně, tož mě počkejte klíč od sklepa. Při skleničce aspoň zapomenu. Když myslíš, tož si teda cucni. Zatím, co já jsem si myslel, že je všecko v nejlepším pořádku, nemyslel si to Jura Klásek. Soudil, že nešťastný Mrňůs může ještě vyvolat velikou patálii. Že bude nejlepší, když se od něho ze sklepa nehne. No a já jsem měl hlédat starého Mrňůsa. Souhlasil jsem. Jenomže první, s kým se strýc Mrňůs před hospodu potkali, byla jak naschvál Anička Lokšová a kupálu Jagrk. Odpuste strýčku, my jsme nechtěli. Roztahuje se to tady, Honora. Kdo? Ale Henka je ta ledačina Lokšová s tím Janem Kopálovým. To víš, jsou mladí, mají se rádi, však ani my jsme nebyli jinší. Zatím se mladý Mrňůs posiloval ve své zlobě. Myšlenka na krutou pomstu mu stoupala od holének až po baranicu. Však jenom dočkaj, ty slivoňu. Čibáli ti urazím a hrtáním zakrutím, jak slepce. Jura Klásek se pokoušel z divočelého Mrňůsa pozorno hledat. Aspoň do té chvíle, dokud mu jazyk nezdřevění. Pravda. Aspoň mě to tak potom Jura vykládal. No vidím, a co? No můžeš si to v té tvojej hlavě zesumírovat, že by ta hlupá Anča nechala našeho Jurku? To je vidět frolišu, že nezná ženské. To ženské já neznám. Ale za to tu ledačinu Lokšovu to já. Však to není tak dávno, co se mohla pro našeho Jurku v Češku vnout. A já Huncu do lupy jsem ju málem pozval do chalupy, jak se vnucovala. Musel ju zhlupnout. Zhlupnout. Nic inšího v tém není. Pověz mě, která robka nechce být zhlupnutá? Každá. Lebo když je lásku zhlupnutá, tož tenkrát je šťastná.
Ale co ti nešťastní opuštění šohaj? Co ti si mají potem počat? Počkaj. Nic se neboj, však ten tvůj Jura si nějakou galánku najde. Ani barana nemusíš učit, aby si našel svoju ovcu, tak čuč. Nahody? Třeba se aj do sklepa, když nás někdo pozve. Tož to já jsem ten pravý, kterého hledáte. Cyrile, sníde tak. Pěkně, počúvaj muzičku. Pojď. Smrkanec má na tancování času, habaděj. A táhni do jméno mě zdržuješ od důležitých věcí. Nechoď za ňu, Juro, čeká na ňu Janek Kopál, ten ti nabije, budeš vidět. Takých Kopálů na ta naša kočka do rána 50. Aničko, ty nejsi u muziky? Už jsem byla. A nechtěla bys se tam vrátit? Juro, včil nemám čas. Aha, tak ty jdeš za ním. Já to vím, ty jdeš za ním, za tím zlodějem zlodějským. A co ti ukradl? Tebe mi ukradl. Ale až já ho potkám. Povím ti na něho něco, že si to budeš do smrti pamatovat. Než bys čekal. Však to na mě můžeš povědět. Hned včil. Čil se nemám chuť tebu bavit. Čím se s tebou nebudu špinit? Cože se mnou nebudeš? Opakuj to ještě jednou, ty mrňu jsou mrňavý. Špinit ty! Už! No. Mm-hmm.
po ní žaba chodí, napísal ti radši vína, to je dobrá medicína. Napísal ti radši vína, to je dobrá medicína. Když nepiješ, hlava bolí, napiješ se, hlava bolí, těžko se ti bude žít, když nebude za co pít. Těžko se ti bude žít, když nebude za co pít. Tu máš místo, pošupním se trochu. Už dobrý, se vleze, ať mě stovky, ale špatně ani dva ne. Tatičku, tato. Co je, stalo se něco ve sklepě? Kde máš kluče? Co čučíš jak čertovaně, hrdek? On mě pošpinil. Jak pošpinil? Pošpinil naše jméno. Ten pas křivec si dovolil pošpinit také jméno, jak je Mrňus? Ale chlape, pohodok se přece nebudem na nějaké slovéčko, tak přísno dívat. O jméno Mrňusa nebude nikdo otírat, tomu dám písemně. No dobře, dobře, no. Kde on ji udrží, ten somár kopáluj. Jo, já to nevydržím. No. Muziko, solo pro mě a pro moju galánku. Hej! Kdo má počernu galánku, ligotala sa hvězdička anděl můj. Kdo má počernu galánku, ten má pokojnou myšlenku. Ligotala sa hvězdička anděl můj. Rolišu. Rolišo. Uf! Co se stalo? Nic se nestalo. Jenom se chci optat, jestli jsou povinný ten tvůj řev tady počúvat. Či si myslíš, že se už vyhrál v lutri, nebo co? Jestli vám můj zpěv nepasuje, tož se nedá nic dělat. Musíte počkat venku. Muziko, čí jsou hory? Naše! Naše! Co ty pajtášu zašmůřený? Ty budeš Mrňusa vykazovat z hospody ven? To facka, to facka, to facka. Rolišku, nezmrzač ho. Jurko, ten somár mě liščil. Pojď se s ním vyrovnat. Snad mě necháš mlátit tatu. Tak čekaj mu rychlo jednu plešti. Ty pazure jeden, tož ty budeš být mojeho otca? Že ho nepleštíš ještě jednu, hm?
tato pojďte dom, on by vás zabil. Králišo. No, zabiju. No, no. No, tady ti hlava vychladne. No, no. No, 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 no. Frolíšu, když jsem ti říkal, když si mladí dávají po hubě, tak za to služí a patří k hodám. Co za ty do toho plánceš? Tatičku, tatičku, cizí chlapé vlezli do našeho sklepa. Co, cizí chlapé? Jak by se tam dostali? Proč to já nevím, ale obracejí tam bečice a piju sputenky. Sputenky? No počkajte, však já vás rychtuju. Ty, Frolišu, tak se mně zdá, že by sám neměl chodit sám. Frolišu. Strýcu, kdo vás honí? Snáď ne, Janek Kopáluj. Frolišu, počkaj, doprovodím tě. Si odej druhé, budu tě pít, co budu žít. Frolišu, Frolišu, Vínečka obě, frajárky moje, budu vás mít, co budu. Pasgřivče. Já ti dám pasgřivca, ty raubířu. Počkajte vy, bando ožarala. To mě zaplatíte do posledního krajcara. Co se paprčíš, ty itrnico? Jestli chceš pít, to špí. A nekňuč tady. Buď rád, že je to zadarmo. Jaké zadarmo? Je to můj sklep. Rozumíš? Můj! To by mohl říct každý. Ale já jsem mrňus. Čuješ, ty zloděju? Mrňus! To nejenom čuju, ale aj vidím. To nejenom vidím, ale aj čuju. Ty, ten mrňus je nejaký napaprčený. Myslím, že by bylo nejlepší vyhodit ho na čerstvý luft. Co pravíš? Pravda. No, dočkajte mi minutí. Však mě to draho zaplatíte. Však já už vyťážu, odkaď jste. Hnedka je otevříte, vy bando zlodějská. To se vám nevyplatí. Já jsem mrňus. Pomoc! Pomoc! Tady kdo si křičí? O vodu se křičí celé tři dny. Pomoc! Pomoc! Aničko, toto není hodové křičání. Lumpy, darebáci,
Ej, až já vás dostanu do ruk, rozkubnu vás na nůty! Strýců, jste od té hořevu jakýsi ochraptělí. Napijte se, ať vám to jde lepší od huby. Ten má nějakou mlsnou hubu. Že mu nešmakuje. Jenom jedno mě tu neštimuje. A? Nebyl tady s náma ještě jeden? My jsme tady dva, kamarád a já. Kdo by nám chtěl rozkazovat, z hospody nás vyhazovat, na to jsme tu. To jste vy, strýců? Vyhodně, od sklepa, ale sklepně. Vylupňu, cigarety se to vyhodně, tak to vyhodně. A i tak já vyhodně, a budu už, nevím co. To je Janek Kopáluj. Tož pojď si také pro výplatu. Ještě nám tady nějaké facky ostaly. Na, tady má. Tož já máš zametený. Ale všude se nám musíš odděšit, že jsme tě těch ožralců zbavili, Frolišu. No i když jinak nedáš, stačí jde mi on vína. Ale hlavně tu Janičkovi odpust. Protože jenom ten tě v největší nůzi z lůže vytáhl. A co ty tady děláš, ha? Tvojeho Juru jsem pozorno hlédal. Hody, milé hody, už jsem dohodoval, už jsem 4 noce doma nenocoval. Hodí, milé hodí, už jsem dohodoval, už jsem 4 noce doma nenocoval. Doma nenocoval, hodě nenocoval. Hodí, milé hodí. Tož v Rolišu, ještě štěstí, že tvůj Jura v ten svým neštěstí zapomněl zamknout. Chci říct, že to bylo pěkné od Janka, že tě nenechal na holička. No, pravda. Tancuješ, a ty to tancuješ. Potom ti já tak zahraju, až ti budu gatě malej. Zahraju. Tož dobrý. Nedeš mi u babušu a potom. A co ti tu trčíš a nejdeš kýst? Což, Janíčku? Všecko dobré. Všecko dobré, strýcu. To víš, my mrňusi jsme steklí, ale uznalí. My mrňusi máme tvrdé hlavy. Pojď. Maria, panu tatičku, to vám nepatřilo, to jsem nechtěl. Ty už si jak já, míříš na zajíca a trefíš to dolů. Ale včilkaj ti ukážu, jak se trefuje najisto. Oh my.
Tož včil už nás jenom s Juru Kláskem zajímalo, jestli si vzal Jura Mrňůz to otcovské ponaučení k srdci. Jak kruci. Kdo vás tu tak pečlivo zešněroval? Kdo ten pas křivec kopál? Tož jestli se chcete pomstit, neco bych věděl. Stačila by ostrá píla a do smrti na to nezapomene. Aby byla píla, musí ubít aj ruky. Tož mudruj, ať víme, co máme dělat. Počúvajte dobře. Kopál je prvním stárkem. A největší hamby, který by se mohl dočkat, je, když mu podřežete máju. Na návsi jsou dvě štangle. Z té jednej vysí hadice, tož tu ne. A z které nic nevisí, to je mája. Ale včilkaj už musím utěkat pro tu pílku. Matušu, včil nás může zachránit, jenom Janek kopáluj. Já včil si ho jdi po všetkých mezách hledat. Čapni. Čapni. Čuf. Ještě jednou. Hadice, nic. Štangla, mája. Čilkaj bylo nutné udělat to hlavní, aby se korpus delikty dostalo do správných ruk. Vítajte. Málem bys ztratil pilu. Ještě štěstí, že jsi měl podepsanou. Tož si uvem. Tady na dešti by zrezivěla. Pošpiní také jméno, jak je Mrňů. Kyjo! Tady a jak to s Juru Mrňůsem dopadlo? Jak s každým, kdo míří na zajíca a trefí stodolu. Anička si vzala Janka. A Jurovi se lidé ještě dodnes smějí, protože od zbavilce se může vždycky dočkat všeckého. Jenom ne toho, aby byl upřímný a rovný. Anděl můj,
lučička, ligota, savestička, anděl můj. Byla milá mi lučička, jaká bude večernička, ligota, savestička, anděl můj. Vyložíme líčko blíčku, ligota, savestička, anděl můj. Vyložíme líčko blíčku, pozdravíme večernišku, ligota, savestička, anděl můj. Vyložíme líčko blíčku, pozdravíme večernišku, ligota, savestička, anděl můj.